ty chlapi, kteří nejsou schopní udělat to rozhodnutí v životě, tak nemají šanci. On si prostě vybudoval pověst někoho, jehož slovo neplatí. Chlapa, kterýmu vlastně nemůžeš věřit, tomu jeho slovu nemůžeš věřit. Pokud žena vidí, že nejsi sebelítostivej, tak to by vždycky bude chovat obrovskou nebo větší atraktivitu. Takže někdo, kdo se tvářil jako největší frája, největší drsňák, z ostatních si dělal prdel prostě, tak tenhle ten člověk byl vlastně úplně největší srab potom. Pokud někdo emočně stabilní, tak je disciplinovaný. Nedávno jsem seděl s jedním kamarádem a položil mi otázku. Ptá se mě Kubo, ty dlouhodobě pracuješ s chlapy a taky za svůj život si poznal spoustu úspěšných chlapů. Kdyby si měl říct, rozdělit nebo vypsat prostě nějaký znaky, který tyhle ty úspěšný chlapy mají, oproti té většině ostatních chlapů, který by v životě neuspěli, jaký to jsou? Mně to přišlo jako strašně zajímavá otázka, tak jsem se rozhodl ji trošku víc zpracovat, sepsat si to a to ti dneska prozradím v tomhletom videu. Řeknu ti, jak ty znaky, které jsou velmi očividný, tak i ty, o kterých se až tolik nemluví a nejsou až tak často skloňovaný. Jinak, pokud jsi tady novej, tak v první řadě sjeď dolů a dej odběr tohohle kanálu, protože na rozdíl od těch bullshitů, který dneska vidíš na internetu, který nemají žádnou přidanou hodnotu, tak tady to má obrovskou přidanou hodnotu a tady se naučíš, jak se stát opravdu reálně úspěšným, atraktivním chlapem pro opačný pohlaví, tedy atraktivní pro ženy a jak být respektovaný muži. Je to velmi praktický, velmi využitelný. Takže pokud jsi novej, sjeď dolů, dej odběr a ještě malý deal, pokud tě tohle video bude bavit, tak ho sdílej s nějakým kámošem, který mu pomůže. Nechávej si to jenom pro sebe. A pokud ti to dá nějakou hlavní myšlenku, klidně mi napiš do komentáře, případně pokud nějaký z těch znaků máš nebo ho chceš docílit, tak taky komentuj níže. Jinak, zdravím tě z Madeiry, konkrétně za mnou tam dole je hlavní město Funchal, kde začínáme naši týdenní cestu, takže uvidíš i takovou sérii videí tady z Madeiry. A my už se teďka jdeme pustit do samotného videa, takže pohodlně se usáď a jdeme na to. Prvním znakem, kterým bych začal, tak je rozhodnost. To je tedy schopnost opravdu realizovat to tvé rozhodnutí, ten úsudek, oproti jenom takový tý prach z prostý spekulaci. Tam se to dělí, protože každý z nás něco chceme, ale spousta lidí skončí u toho, že spekulují nad tím, ono to bude stát dost úsilí, dost času, co když se to nepodaří, co když tady to nebude fungovat. A tou spekulací stráví tolik času a tolik přemýšlení, že reálně nikdy do té akce nevyrazí. Nebo vyrazí do té akce, potkají první drobnou překážku za škobrtnutí a vzdají to. Oproti tomu, opravdu úspěšní lidi, který jsem potkal, tak byli schopní realizovat to rozhodnutí a dotáhnout do konce. Já si vzpomínám třeba na jednoho svého známého, který opravdu ostatní lidi prostě vždycky tak nějak seděli, říkali si, že by chtěli něco rozjet, nějaký biznes a tak dále. A on rozjel postupně takový menší projekt, developerský projekt. Všichni ostatní v tom hledali hrozný složitosti, že nebudou schopni najít investora, co když to nedopadne, co když se tady něco podělá. On byl jediný, kdo reálně z těch všech lidí chtěl tyhle věci dotáhnout. A když tam přišlo spousta problémů, prostě přišly tam nějaký samozřejmě finanční problémy na začátku, přišly tam nějaký problémy v rámci organizace a tak dále, tak dále. Tak byl nakonec jediný, který to dotáhl do konce. Úplně to stejný je to třeba v úspěchu v seznamování. Prostě vezmu 10 lidí, kteří by se podívali na video o tom, jak zbalit holku, velmi jednoduše řečeno. No a spousta z těch lidí řeknou, ty to vypadá dobře, ale já bych musel pro to něco jít dělat, já bych tu holku musel oslovit. Teď já ji nebudu vědět, co jí mám říct, nebo já nevím, jaký potom mám pozvat na to rande, co když mi to rande nedopadne, co když se tam strafím, teď se o tom někdo dozví. A tak přemýšlej nad těmhle věcma a zůstanou u té spekulace. Tam končej. Zatímco člověk, který uspěje, a já třeba za sebou mám odkoučováno přes 1000 lidí v terénu, 600 plus lidí jeden na jednoho, dalších několik set lidí ve skupinkách, takže viděl jsem ty rozdíly. No a samozřejmě člověk, který jde rovnou s tím, že OK, je mi jedno, co do toho musím dát, taky úsilí, vím, že chci uspět, tak dojde rychlejš, daleko dál než ten člověk, který bude nad tím spekulovat. A vždycky, když nad tím někdo spekuloval, tak my jsme strávili prvních pár hodin třeba tím, že jsme se v podstatě museli vůbec do té akce dostat, oproti někomu, kdo do té akce vyrazil a zpětně jsme hodnotili, jak to zefektivnit. A to tam to nekončí, že jo? Protože tomu, co se můžeme bavit dál o tom, že takový člověk, který se začne učit opravdu úspěšně seznamovat, tak potom třeba začne potkávat kvalitnější, atraktivnější ženy, takže samozřejmě ten level se mu zvyšuje, dokáže
dokáže daleko víc věcí. Takže ono to plošně platí v čemkoliv. Ale právě ta rozhodnost, ta schopnost realizovat tu svoji myšlenku prapůvodní, to je úplně prvním znakem. A myslím, že tam to i končí, protože ty lidi, kteří nejsou rozhodní, chlapi, kteří jsou velmi nerozhodní, takový ty váhaví, prostě takový ty, že neumí přezít tu zodpovědnost, bouknou do stolu a jít se to zkusit. I kdyby se jim to nepodařilo, čertovem, ale jít to zkusit, tak ty chlapi, kteří nejsou schopní udělat to rozhodnutí v životě, tak nemají šanci. Tak nebudou úspěšní do té doby, dokud neudělají to rozhodnutí, do té doby, dokud nepřevezmou tu zodpovědnost. A někomu to může trvat díl. Podívej se, jako na rovinu, já taky nejsem žádný talent. Já jsem byl dlouho v životě nerozhodnej, dlouho jsem byl v roli oběti. Možná jsi slyšel můj příběh, pokud mě znáš delší dobu, takže já jsem rozhodně nebyl žádný talent. Ale v jednu chvíli i s nulovýma zkušenostma, s obrovským strachem v kapse, kterým jsem měl, a bez peněz v kapse, tak jsem se rozhodl uspět u holek. A prostě rozhodl jsem se, že dám tomu všechno, co můžu. Všechno, co můžu. Veškerý úsilí, veškerý čas prostě obětuju, spánek, koníčky, cokoliv proto, abych tuhle dovednost, která pro mě byla hrozně důležitá v životě, zvládnout, abych se naučil. A to byl důvod, proč jsem uspěl. Ne proto, že bych byl talentovanější, ne proto, že bych byl nějaký lepší než ostatní. Ba naopak, já si myslím, že jsem nebyl žádný talent, ale prostě rozhodl jsem se. A přesto nejel vlak. Takže i bez talentu, i bez předchozí zkušeností, z rozhodností jdeš daleko dál, než někdo, kdo může mít talent, může k tomu mít předpoklady třeba, ale je nerozhodnej. Takže rozhodnost, to je znakem číslo jedna. Dalším znakem je dodržení slova. Ono totiž dobrá reputace se poměrně obtížně buduje, ale naopak velmi jednoduše ztrácí. Já když poznám někoho, jehož slovo platí, podání ruky platí, tak k němu přirozeně začnu chovat takový ten mužský respekt. Ale na druhé straně, pokud jeho slovo neplatí, prostě udělá něco, nebo naopak neudělá něco, co slíbil, tak prostě ten respekt přirozeně bohužel ztrácím. A tohle je samozřejmě hrozně důležitý v době, kdy na všechno máme milion smluv a jsou tam různý kličky, vychytávky, výhybky. Ale starý dobrý podání ruky, to je prostě to, co platí. Podle toho poznám opravdu chlapa, že když si podáme ruce a něco si kurva slíbíme, tak ten člověk to opravdu udělá a samozřejmě vice versa. Já si pamatuju na jednoho dneska už svého bývalého kamaráda, který bohužel dělal to, že jeho slovo neplatilo. Ono se to projevilo v různých věcech. Na začátku třeba bylo to, že si půjčil peníze, takzvaně zapomněl si peněženku, když jsme šli někam na oběd, a to bylo ještě v době, kdy jsme neměli na mobilech načtený karty, to znamená, když jsi prostě zapomněl peněženku, tak si neměl jak zaplatit. A stalo se to jednou, stalo se to po druhý, po třetí, říkal jsem si, hele, je to divný, ale může se to stát. Ale bylo to ve všem, bylo to v tom, že jsme byli domluvení, že něco podnikneme, někam pojedeme, na poslední chvíli nemohl nebo nezvedl telefon. A zajímavý bylo, že jsem se jednou úplně mimo děk o tom zmínil v jedné skupině našich společných přátel a ty ostatní lidi mi řekli úplně to stejný, že mají stejný nebo podobný zážitek nebo zážitky s ním. To znamená, bylo to něco, co on dělal opakovaně. To znamená, on si v té své skupině, v tom svým sociálním, našem sociálním okruhu, on si prostě vybudoval pověst někoho, jehož slovo neplatí. Chlapa, kterýmu vlastně nemůžeš věřit, tomu jeho slovu nemůžeš věřit. A bohužel to vedlo k tomu, že ty lidi si odcizil v podstatě. Znepřátelil skoro, protože oni věděli, že cokoliv řekneš, tak to nemůže brát ten člověk vážně, nebo cokoliv on řekne, tak to člověk nemůže brát vážně. Takže opravdu dodržení slova, jak říkám znova, v dnešní době, kdy sice máš smlouvu na každý prd, ale starý, dobrý, chlapský podání ruky a to, že prostě tvoje slovo platí, prostě tvoje slovo sakra platí, je úplný základ a věř tomu, že každý úspěšný člověk tohle vnímá. A i kdyby ty si měl smlouvu na každý prd a dokázal si vohcat nějakého člověka, díky tomu, že tam bude nějaká klička v té smlouvě, ale podání ruky přitom mělo platit, ten člověk tě nebude respektovat. A ty lidi si to mezi sebou řeknou. A opravdu úspěšní lidi na tomhle tom principu fungují. Opravdu úspěšní lidi prostě berou to, že oni jsou hrdí a to, co oni řeknou, platí. Jejich slovo platí. Oni si za tím stojí. Prostě jejich slovo je takzvaně zákon. Takže tohle si pamatuj, dodržení slova druhým znakem naprosto, naprosto klíčovým. Každý úspěšný chlap tohleto heslo má vytetovaný v paměti. Dalším, třetím znakem je totální absence sebelítosti. Jaká je vůbec nejhorší a nejméně atraktivní mužská vlastnost? Je to právě sebelítost. Na rovinu, sebelítost je hrozná. Prostě chlap, který je sebelítostivej, tak sebou doslova nese takovou chorobnou potřebu být litovaný. Vyloženě závislost na ostatních lidech, aby ho litovali. Já, když vidím chlapa, který se lituje, tak pro mě je to horší, než kdyby někdo kopal do koulí a do toho škrábal nechtem na tabuli. A pokud tohle je hrozný pro mě jako pro chlapa, tak pro ženskou je to ještě 10x horší. Takže sebelítost je absolutně šílená, prostě to je zabiják atraktivity. A vlastně z čeho to pochází?
v podstatě, jak jsem říkal, je to nějaká závislost, je to nějaká snaha být v roli oběti, je to taková ta snaha a chorobná potřeba, aby někdo jiný si mě všimnul. Takže přesně opakem je tedy naprostá absence. Proč by si neměl a proč úspěšní chlapi nejsou sebelítostiví? No protože oni by se propadli hanbou už před sebou samými a hlavně chápou, že být v roli oběti není prospěšný pro ně ani pro ostatní. Ty pokud chceš v životě vyhrávat, kontinuálně vyhrávat na všech rovinách, tak přece nemůže být v roli oběti. Ty se nemůžeš litovat, protože víš, že ti to nepomůže, protože i kdyby nakrásně druhá osoba tě taky litovala, tak jste dva, který teda litují tebe, ale k čemu ti to pomůže? K čemu ti pomůže lítost nebo sebelítost? Teďka, důležitá věc, pochopitelně, která tady je, tak je rozdíl mezi sebelítostí a mezi smutkem. Protože občas se někdo zeptá, řekne mi, hele Kubo, já prostě jsem smutný z nějakých důvodů, bereš to jako sebelítost, vnímáš to jako sebelítost. Podívej se, jednoduchý příklad. Pokud prostě se stane něco blbýho, nevím, umře ti pes a ty opravdu budeš z toho smutný, budeš brečet, budeš z toho v háji, bude tě to trápit, bude tě to líto, tak to není sebelítost, tak je to prostě smutek. To znamená něco, co je reálně hroznýho, ošklivýho, smutného se ti stalo, ty jsi z toho smutný, máš právo být smutný, tak to není sebelítost, to je smutek. Stejně tak prostě, pokud na něčem makáš, něco se ti rozpadne pod rukama, naštveš se, jsi z toho smutnej, to není sebelítost. Sebelítost je litování se. Sebelítost je nafukování problému, který možná není ani tak velký. Sebelítost je neschopnost přijmout tu zodpovědnost. Sebelítost znamená, že nejsi schopný přijmout tak, jak byly karty rozdaný, ten osud nebo tu situaci, lépe řečeno, ve který se teďka momentálně nacházíš. Takže proto ta absence toho a to krásné slovní spojení, když se nad tím zamyslíme, absence sebelítosti. Něco, co nemáš, něco, co se sebou neneseš, něco, co prostě není tvůj problém. Takže každý úspěšný chlap, kterého jsem poznal, tak na sebelítost kouká opravdu jako na zrůdnost, kouká na to jako na vážnou nemoc, kouká na to jako na něco, čím v životě nechce disponovat, co se mu vyloženě příčí, co jde proti jeho vnitřním hodnotám, co jde vůbec proti nějakému jeho vnitřnímu přesvědčení, co jde proti tomu, kým on je, kým se stal. A pochopitelně, jak už jsem říkal, tak má to velmi pozitivní vliv na ženy. Prostě pokud žena vidí, že nejsi sebelítostivej, tak to by vždycky bude chovat obrovskou nebo větší atraktivitu. Na druhé straně, i třeba žena má přítele, ten je velmi sebelítostivej, ty úplně vidíš, jak ta atraktivita z její strany vůči tomu příteli, manželovi, chlapovi, to je jedno komukoliv, tak jde dolů. Takže znovu opakuju, absence sebelítosti, totální, striktní absence sebelítosti, neplést se smutkem, který může být, je dalším znakem každého úspěšného chlapa. Druhý den ráno a přesunuli jsme se do hor na krásné místo, který se jmenuje Vereda do Areiro. Dalším znakem úspěšného chlapa je to, že nezneužívá své síly nebo moci. Jinými slovy, chápe to, že pokud má sílu nebo moc, tak to má sloužit ku prospěchu ostatních. To znamená, má třeba najít způsob, jak ostatním díky tomu pomáhat a ne toho zneužívat. Já dám jednoduchý příklad. Já si pamatuju, kdysi dávno jsem spolupracoval s jednou firmou a tam byli různý třeba manažeři a byl tam jeden takovej specifický manažer, který strašně rád zneužíval tý svý moci, v uvozovkách moci, kterou tam měl. A v té své firmě, té své bublině, on byl samozřejmě nějakým způsobem respektovaný, ale jel to hodně na tu sílu, jel to hodně na ten strach, jel to hodně na to posmívání se třeba těm lidem, kteří byli pod ním. To znamená, lidi ho vlastně nesnášeli, ale docela se ho báli. A já si pamatuju, jak jsem tohoto člověka potkal jednou někde na baru mimo kancel a bylo strašně krásný vidět, jak tam byl absolutně jiný člověk. Sebevědomí nula, tak se tam jako krčil někde prostě stydlivě, nebyl schopný pořádně udržet oční kontakt, bylo vidět, že má problém se socializovat. Takže někdo, kdo se tvářil jako největší frája, největší drsňák, z ostatních si dělal prdel prostě, tak tenhle ten člověk byl vlastně úplně největší srab potom. A zajímavý bylo, že pokud by někdo, třeba další z té firmy, který byl mezi těmi lidmi, kterým se posmíval, ho potkal na tom baru, tak i tam pravděpodobně najednou, i když se bude snažit možná nasadit tu masku, tak ta maska půjde samozřejmě stranou. Ale pochopitelně můžou být i nějaký případy lidí, kteří můžou být obecně třeba
v rámci toho sebevědomí a můžou toho zneužívat i mimo tu svoji bublinu, nebo obecně můžou toho v životě zneužívat. A to je samozřejmě velmi nebezpečný, protože pokud někdo je sebevědomý, má nějakou moc, nějakou sílu, hlavně tu moc asi, a bude toho zneužívat, tak jsme viděli historicky, co všechno se může stát a jaký svinstvo to může napáchat. Takže samozřejmě člověk, který je za první nějakým způsobem morálně zralej, nebo jak to říct, morálně zdravý, a druhá věc je, je to prostě správný chlap, tak ten toho nebude zneužívat a bude hledat způsoby, já se zase zvednu, mimochodem to je nádhera tady, nádhera, se tomu říká Havaj Evropy, tak ten bude hledat způsoby, jak může pomoct ostatním, jakým způsobem může dát světu něco naspátek, jak může využít nějakou svoji moc, nějaké svoje postavení, třeba prioritní, nebo nějaké svoje výsostné, možná v tomhle ohledu dokonce postavení, samozřejmě zasloužený, tak jak ho může využít ku prospěchu ostatních lidí. Proto nezneužívání moci nebo síly je úplný základ a každý člověk, každý úspěšný chlap, který by přirozeně měl mít nějakou moc nebo měl by získat nějaký opravdový respekt a mít vliv na ostatní lidi, tak by tohle toho si měl být vědomý a za mě to je jeden z důležitých znaků, kterýho já si všímám u každého za mě velmi úspěšného opravdového chlapa. Dalším absolutně nepopíratelným znakem je naprostá emoční stabilita. Vezmi si, ono to dává smysl. Pokud je někdo emočně labilní, tak pravděpodobně bude mít problém být úspěšný. Pochopitelně existují výjimky, ale za sebe můžu říct, že naprostá většina úspěšných chlapů, se kterými jsem kdy jednal, tak byli emočně velmi stabilní, protože oni si uvědomují, že být emočně labilní znamená prohru, protože většinu špatných rozhodnutí, které v životě uděláš, uděláš na základě toho, že jsi takzvaně v emočním disbalancu. Vezmi si příklad. Pokud jsi s někým rozhádal, rozešli jste se ve špatném, ať už to byl tvůj obchodní partner, nějaký parťák, kamarád, nebo to mohl být zaměstnanec, zaměstnavatel, tak v tu danou chvíli co? Ty jsi byl ovládaný vztekem. Nebo když jsi neudělal nějakou věc, kterou jsi měl jít udělat, třeba oslovit tu krásnou ženu, byl jsi ovládaný strachem. To znamená, emoce vyhrály. Úspěšný chlap si uvědomuje, že nemůže nechat emoce vyhrát. Proto tohle to dlouhodobě trénuje, což značí nějakou disciplínu. Opět jsme u toho, že pokud někdo emočně stabilní, tak je disciplinovaný. To znamená, on získává větší a větší emoční inteligenci, nějakou stabilitu. Jinými slovy, je to nějaká přidružená vlastnost úspěchu, protože on si uvědomuje, že je to něco, co musí budovat. Uvědomuje si, že musí být disciplinovaný a ostatní lidi to vidí taky. No a pochopitelně, co se týče seznamování, tak tam je to úplně alfa omega. Vezmi si, jak strašně neatraktivní je, když žena vidí, že chlap je úplná, buď plačka, nebo na ní řve, má hysteráky, blázní, šílí jako malý dítě prostě, je nezvládatelný. Všechny tyhle emoční výbuchy, všechna tato emoční nestabilita, tak značí jeho určitou slabost. A to může být chlap, který může být jak hora, nařezaný, ale stejně. Tohle to je obrovská slabost a mně se to samotnému jako může příčit, když vidím emočně nestabilního chlapa. A teď si vezmi, jak se to bude příčit té ženě. Všechno, co ty vnímáš jako chlap u jiných, tak ty ženy vnímají 10x tolik. To znamená, ona opravdu v něm vidí v tu danou chvíli sračku. Nemůže se ho vážit, nemůže ho doopravdy respektovat. Nemůže ho respektovat, protože ona ví, že ona je ta, která je víc emoční a ten chlap by měl být daleko pevnější. Přesně jako skála tady za náma. Takže emoční stabilita je základ. Taky si vím, jak jsem říkal už, je to o nějaký disciplíně, je to o nějakém budování sebe sama. Taky další věc je, že takovej člověk je dobrý strateg. O čem je být dobrý strateg? No to je o tom, že nebudeš na základě momentálních emocí dělat rozhodnutí, tedy nenecháš se dotlačit do nějakého nechtěného rozhodnutí, protože v tobě někdo probudí nějaké emoce, rozhádáte se a ty uděláš nějaké rozhodnutí. A druhá věc je, že umíš taky myslet dopředu. 2, 3, 4, 5 tahů dopředu. Zase někdo, kdo je emočně labilní, to neudělá. Ten bude jednat prostě na základě toho, jakou emoci zrovna bude mít. Takže proto je tohleto absolutně nutným, nepopíratelným znakem, který platí za mě prostě u každého úspěšného chlapa a jak říkám, můžou být výjimky, ale nesnaž se být tou výjimkou. Prostě ucitý emoční stabilitě. A pokud jsou věci, často to řeším třeba ze studenty, tak pokud jsou věci, které tě štvou, nebo někdo, nebo něco, co tě dokáže jednoduše vyprovokovat, tak místo toho, aby si úplně nutně se snažil v těch situacích nebejt, tak lepší cvičení je třeba se jim vystavovat. To znamená jít přímo do těch situací, kde hrozí to, že to v tobě provouzí ty emoce a učit se, aktivně se učit ty emoce kontrolovat, nebo respektive nekontrolovat emoce, ale kontrolovat svoje chování, tedy svoji reakce na ty emoce. Pokud se tohleto dlouhodobě učíš, tak se stane to, že dokážeš dobře sám sebe ovládat v těch situacích a je to o tom. Já chci ještě říct jednu věc, to, že někdo
je emočně stabilní, neznamená, že je emočně plochý, že emoce nemá. Ale je to o tom, že on se nenechá těmi emocemi ovládat. To znamená, on dokáže v tu danou chvíli, i když ta emoce přijde, tak ji umí dobře kontrolovat. To je to správné slovo. On umí dobře tohleto kontrolovat. Umí kontrolovat svoje jednání, svůj výstup, dokáže mít ten poker face a dokáže v tu danou chvíli jednat opravdu na základě toho, co je v jeho zájmu, a ne na základě toho, co v podstatě mu někdo jiný vštípil, anebo kdy někdo jiný ho dotlačil k nějakému i třeba nechtěným rozhodnutí. Dalším znakem úspěchu je nehraná skromnost. Zdůrazňuji nehraná, protože neznamená to takový to, že se budu tvářit skromně, ale přitom nejsem, a samozřejmě opakem skromnosti je nějaká namyšlenost, že jo. Úspěšný, opravdu úspěšný chlapi chápou, že cesta k úspěchu prostě je vydlážděná poměrně ostrými šutry a může chvíli trvat a není to automatický, musí tomu jít hodně naproti. Taky chápou to, že něco dokázali, nebo že i hodně dokázali, tak nic není automaticky jistý, musí člověk pořád někam usilovat. Nikdy mi neudělali to, že by si řekli, že už všechno znají, všechno umí, už jsou dostatečně dobří a tím pádem už nemusí nic dělat, protože chápou, že prostě by si tu cestu k úspěchu tím pádem už usekli. Jinými slovy, už by nemohli růst, už by nedali sami sobě prostor někam dál se posouvat, sami sebe by v podstatě zastropovali. Tohle to si každý úspěšný chlap dobře uvědomuje. Zároveň taky zůstává skromný v tom, že ví, že i když on je třeba velmi úspěšný, tak pořád má kolem sebe strašně moc lidí a vždycky bude potkávat spousta lidí, od kterých se může učit. V zásadě od většiny lidí se může něco naučit. A tohle si úspěšný chlap uvědomuje, na rozdíl od průměrňáka, který má pocit, jak byli dosáhli prvního drobného úspěchu, že už mu nemá kdo co radit, tak úspěšný chlap takhle nefunguje. I když je obrovský vizionář, i když je to obrovský lídr, tak pořád je v tomhleto nohama na zemi a dobře si tohleto uvědomuje. Takže tohleto je velmi podstatný. Taky vezmi si, že pokud člověk je nehraně skromný a opravdu si uvědomuje to, že neustále je potřeba na sobě pracovat, tak se taky nenechá tak jednoduše tím úspěchem zkazit. Jo? Protože pokud někdo nikdy úspěch neměl a vlastně si ho třeba moc nezasloužil, a teď otázka je samozřejmě, co můžeme definovat jako úspěch, nebo někdo získal úspěch rychle, anebo někdo se tím úspěchem prostě nechá velmi jednoduše zkazit, tak pravděpodobně tenhle ten člověk nebude úspěšný dlouhodobě. No a ještě tam tady takový poslední, dneska tedy poslední znak, a taky možná bonusovým znakem je bejt nejenomže lídrem, ale bejt opravdu vzorem pro své bližní. A tohle je vlastně něco, co je možná celoživotní, protože my si můžeme bavit o tom, že budeš vzorem pro ostatní chlapy možná, jasně, ale co taky potom třeba do budoucna, bej vzorem pro své potomky, že jo? Bej vzorem pro své děti. Bej ten otec, na kterýho nejenom, že jsou hrdý, ale hlavně ten otec, který jim dává nějaký správný hodnotový systém, který učí nějakému zdravému sebevědomí. Buduje v nich ten správný mindset, to správné nastavení. Nejenom otec, za kterého se nemusí stydět, ale otec, který inspiruje. Otec, který jim ukazuje tu cestu tím životem, který jim ukazuje tu realitu, že můžou dosáhnout, čeho chtějí. Opravdu, čeho chtějí, ale musí tomu jít naproti. A není to automatický. Není to někdo, kdo je bude demotivovat a spráská jako psy a z těch kluků a holek se potom stanou nesebevědomí lidi. Ale na druhé straně není to někdo, kdo ty lidi bude, nebo ty děti bude rozmazlovat a v podstatě dá jim všechno zadarmo. Je to někdo, kdo pro ty potomky bude opravdovým vzorem, opravdovým lídrem a otcem, jakýho si každý přeje. A nejenom samozřejmě v roli otce, ale celkově. V roli parťáka, v roli partnera, v roli nějakého spolupracovníka, to už je jedno. Prostě pro ty svoje bližní lidi, pro ty lidi, kteří jsou ti blízcí, by si měl usilovat o to, bejt opravdu pro ně vzor. Ale zase ne z pozice nějaký pýchy, ne z pozice toho, že by se s tím nějak ukájel, nebo by si na tom honil svoje ego, to vůbec ne. Ale z pozice někoho, kdo věří tomu, že může dávat nějakou hodnotu. Takže to je i taková otázka na tebe, do jaký míry už tuhle tu chvíli jsi vzorem pro ostatní lidi a možná mi napiš do komentáře, co můžeš udělat pro to, aby si byl ještě větším vzorem pro svý bližní. Ještě neodcházej, nevypínej tohle video. Já jsem ho pro tebe natočil jako jakousi hodnotu, kterou jsem ti chtěl dát. A věřím, že se podařilo, že jsi si z něj hodně odnesl. Nicméně tady to nesmí skončit. Ty musíš z těle těch myšlenek těžit dlouhodobě. Já sám dobře vím, jak je někdy obtížný zůstat takzvaně na trase, neustále motivovaný a neustále si opravdu poctivě jít plnit ty cíle, které jsi vytyčil. Protože na rovinu, každý den vedeš bitvu se svým fokusem, se svými limitujícími přesvědčeními, v podstatě se sebou samým. Tak je krásný, že jsi viděl tohleto video. A teď si vezmi, jaký by bylo,
kdybychom o těchto těch myšlenkách a principech mohli společně víc diskutovat. A nejen to, kdybychom je mohli společně aplikovat do tvýho života a zajistit tobě úspěch, po kterém toužíš. Vezmi si, jaký by bylo, kdybych tě pravidelně koučoval a pomohl ti ne nastavit tvůj plán úspěchu, ale pomohl jsem ti ho i splnit. Jaký by to bylo, kdyby jsi dokázal splnit všechny ty cíle a sny, který máš? A to úplně reálně pod vedením někoho, komu se to podařilo už s mnoha dalšími chlapy před tebou. A nejen to, byl by si zároveň obklopený skupinou chlapů, která se taky rozhodla v životě vyhrávat. Tedy chlapy, který si jdou za svým úspěchem. Jak by tohleto pozitivně ovlivnilo tvůj život? A právě od toho je tady komunita Klubu vítězů, což je ta nejlepší mužská komunita, na kterou si vůbec mohl narazit. Kde tě já osobně budu pravidelně každý týden koučovat a budeme společně pracovat na splnění tvých vytyčených cílů. To znamená, naprosto obrátíš svůj milostný osobní život vzhůru nohama. Budeš mít v životě větší úspěch, budeš mít víc peněz a budeš v životě celkově vnitřně šťastnější a naplněnější. K tomu ještě budeš, jak už jsem zmiňoval, mezi dalšími chlapy, kteří tě budou podporovat, navzájem se budete podporovat a bude tak docházet k určitému efektu, kdy se budete navzájem posilovat. Tohle to všechno je za rohem. Tvůj úspěch je blíž, než si myslíš. Nicméně je třeba se rozhodnout. Je třeba dát si závazek, že tomu půjdeš naproti a společně si na to plácnout. Pokud se chceš stát členem Klubu vítězů, nebo tě minimálně zajímá víc informací, tak se podívej tady dole v popisku na odkaz. Klikni na něj, přečti si, co všechno tě čeká, jakmile vstoupíš a já se věřím, budu přesně na tebe těšit už velmi brzo uvnitř Klubu vítězů. Měj se krásně a díky za sledování.